Před sebou mám teďka velice vzácnou osobnost pana doktora Pastu z Trenčína. Pane doktore, prosím vás, jak byste charakterizoval osobnost oslavenca? No, poznám ho už snad 40 rokov a odtedy, ako sme sa stretli, nemal nejaké významné postavenie. Bol to veľmi sympatický, veselý, optimistický človek a po tých rokoch môžem povedať, že sa vôbec nezmenil, že je rovnako sympatický, má spustu priateľov a mám dojem, že všetci si ho vážia a ctia. Co ste na ňom obdivovali? No, predovšetkým... Bo obdivujete, pardon. Áno. To, že bol optimistický, priateľský a dobrosrdečný. On všeličo vedel vybaviť, všeličo vedel poskytnúť a nezistne. Veľmi rád si na ňo spomínal, keď mal nejakú možnosť, príležitosť, tak pomohol aj mne, aj iným a veľmi rád som sa s ním aj preto stretal. Tak děkuju a přeju všechno dobré, hodně zdraví. Děkuju sebou Ladislava Krištofa, který bude možná budoucím starostu města Uherský Brod. Pane ex-starosto, jak byste charakterizoval osobnost oslavence? Jošky Karlčíka si hrozně považuji a musím říct, že ho mám rád. Znám ho spoustu let a je to člověk, který určitě neměl lehký život, ale dokáže ostatním ten život hodně usnadnit, ulehčit, nikdy neskazí žádnou legraci a je to prostě fajnový chlap a jsem hrozně rád, že mám takového kamaráda. Tak děkuju. Pane vikáři, jak byste vycharakterizoval osobnost oslavence? Tak Jožka Karlčík je osobnost velice známá v kraji a myslím, že i po celé Moravě nebo Čechách. Je to člověk velice společenský, družný a také člověk, který umí získávat přátelé, umí oslovit prosté lidi a také lidi třeba vzdělané nebo výše postavené. A je to člověk, který je nezvykle štědrý, rozdal by to poslední a je rád, když lidé jsou pospolu. A navíc má víru také Boha, za víru Boha a za poselství třeba i desatera, tak se umí postavit i v dnešní společnosti. Tak děkuji. Poslanče, jak byste charakterizoval osobnost pana Karlčíka? Tak hlavně dobrý člověk a výborný vinař. Člověk, který má rád zábavu, dobrou hudbu a ze kterým je vždycky sranda. My se s Josefem známe už strašně dlouhou dobu. Možná nejsem tak úplně starý, ale když jsme se poprvé viděli, tak to jsem byl fakt ucho. A Josef byl takový zdatný padesátník možná. A zajímavé na něm je to, že mně se zdá, že nestárne, že je pořád stejný. A to jenom duchem, ale i fyzicky. Dobře, děkuju. Jak byste charakterizoval osobnost oslavenca? Nebo jak se s tím znáte? Jožka Karlčíka poznám tak 25 rokov možno viac, keď ještě velmi tvrdo pracoval a robil takého pracovníka, takého organizátora kurenárského a pracoval hodně v okolí Trenčína a odkiaľ ja pochádzam z Drietomy. A de facto potom po rokoch jsme sa neviděli. A ja som sa zase presťahoval a začal som podnikať tu v Uherskom Hradišti, v Kunoviciach. A zhoda náhod, zase sme sa k sebe nejak nás osud zaviedol a odtedy zase spolu kamarátime. A kamarátime a navzájom si pomáhame. Viac menej on je človek, ktorý pomáha všetkým ľuďom. Ja sa mu snažím tom, čo môžem pomôcť, ale on mne pomáha fakt skutočne v mnohých veciach, preto lebo je tu znalý tohoto prostredia a hlavne tá jeho dobrota je aj v rukách, aj v jeho hlave a vie sa podeliť. A to je základ toho, že to je Jožko Karlčík. Tak, ďakujem. Petře, jak by ste charakterizoval osobnosť Jožky Karlčíka? Nejlepší človek. Ja si historicky vzpomenu na film s Vlastou Burianem Nejlepší človek. Josefa Karlčíka znám bezmála 10 let. A za tu dobu jsme se velmi spřátelili, nejenom po stránce bratrství, které mezi námi vzniklo, kdy mi šel za kmotra a stal se de facto mým tatíčkem. A za ta léta, která ho můžu znát,
musím jednoznačně konstatovat, že je nejlepším člověkem, mým nejbližším přítelem, kamarádem, rádcem a za všechno mu z celého srdce děkuji. Tak děkuji. Jsou pana Hansa z Uherského Hradiště. Pane Hans, jak byste vy charakterizoval oslavenca? No, pan Erlčík, já ho znám prostřednictvím svojí manželky, jeho ošetřující lékařky. Je to rozšafný takový pán, tedy bych řekl, který má rád dobré jídlo, pití, radost, veselí kolem sebe. No je s ním prostě vždycky nějaká ta legrace. Tak, děkuju. Před sebou majitele zámku Zběrok Jaroslava Páku. Pane Jaroslave, jak byste hodnotil osobnost Jošky Karlečíka? To se těžko definuje, ale když to vezmu nějak jednoduše, tak jako když jste v blízkosti horkého slunce, to je neřízená střela, která spaluje kolem a jeho energie je úplně neuvěřitelná. Takže mě Joška Karlečík strašně moc nabíjí, dává mi hodně energie a jsem rád, že mám za svého vůbec nejlepšího přítele a že mu kdykoliv můžu zavolat a podělit se o moje radosti, starosti a když jsou starosti velký a po našem rozhovoru už jsou zase úplně minimální. Joška je osobnost non plus ultra, která se nedá nějak nahradit, definovat, protože co jsem všechno s ním zažil, to už se nedá s nikým jiným zažít. Neřízená střela, která nemá mantinely, něco má nějaký pravidla, nějaký zákony, u něj to neplatí. Tak děkuju moc. Vás tady mám, já se vám něco zeptám. Jak byste charakterizoval osobnost Jošky Karlečíka, oslavence? Já si ho teďka dám bokem. Řekněte mě dvě věty, prosím vás. Joška, ty je bokem. Tak... Josef Karlečík. To je takový kamarád, kdy k němu člověk může přijít se vším, kdykoliv a o cokoliv. Amen. Děkuju. Jak byste charakterizoval Jošku Karlečíka? Tak Joška Karlečík je můj dlouholetý kamarád. Je to dobrý chlap, který vlastně, jak vidíte, na té oslavě tady má tady spoustu známých přátel. Má dokonce takové kamarády, jak třeba tady Nuncius, kterého jsem poznal i já, byl jsem s ním v Praze. Několikrát byli jsme u něho na návštěvě, asi dokonce pro Nunciusa dělal nějaký nábytek. Dělal jsem jim tam nějakou kuchyň a tak, takže Joška je člověk, který má kamarády po všech stránkách a myslím si, že na to, že má tolik roku, tak má plno ještě energie a je schopný jako rozdávat a dávat svým známým a kamarádům energii ještě ze sebe. Děkuji. Pan farár z Bratislavy, jak byste charakterizoval osobnost Jošky Karlečíka? No, já myslím, že jednu důležitou charakteristiku bych povedal, a to je mimoriadná schopnost spájať lidi. Ako to už bylo povedané pre svätej omši, že on, keď poprvýkrát stretne člověka, tak hneď z něho urobí svojho priateľa. A to je niečo tak zvláštne, tak vzácne v dnešnej dobe a u Jozefa je táto schopnosť vyvinutá do maximálnej miery. Tak, děkuji. Jak byste charakterizoval osobnost Jošky Karlečíka? Jako velmi dobrého člověka, dobrého kamaráda, člověka, který vždycky pomůže a který prostě se rozdává celým svým srdcem. Takže velmi vřelého, pracovitého, kamarádského člověka. Pane Zemek, jak byste charakterizoval Jošku Karlečíka? Tak Jošku Karlečíka já znám dobrých 50 let, jakým zrovna tak jde proti mně. A jak bych ho charakterizoval jako člověka dobrosrdečného, člověka, který se snaží pomoct, který se snaží řešit problémy druhých, který není zahledněný do sebe, ale je prostě otevřený. No je proto prostě člověk na svém místě a takových lidí je potřeba, aby bylo násobně víc. Tak co Josef? Děkuju. Teďka to právě pan Zemek vykládal. Vyrůstalý kamarád. Liduško, já se vám něco zeptám. Jak byste charakterizoval osobnost Jošky Karlečíka? Zkuste to. Já si myslím dobrosrdečný, společenský, pracovitý, co víc dodat, dobrý člověk. A co řekne manžel, nenápadně? Řekl také tak, že je ochotný pomoct, poradit a vyhoví kamarádský takový. No, chceli byste mít na oslavě tolik lidí a takové osobnosti, jak má on? No? To nevím, jestli bychom takové osoby, takové známosti my nemáme,
ale manžel slavil oni 60 a měl 90 lidí na té oslavě. Tak to teda blahopřeju. Dorate, ještě už máte 61. Ještě ne. Ještě ne, bude mě za chvilku. Takže děkuju, děkuju. A kam už jdete tak brzo? Jdeme na pohřeb. Aha. Já čtu skutečně. Ej, tak. Naproti nás soused, jak ano. To musíme jít. My se za hodinku vrátí. Tak to je, a i to musí být. Tak děkuju. Děkuju, mějte se.